Praktický šroubovák, mohl by se hodit. To je baterka z mýho buď... No to bych moc rád, ale minulou středu jsem někde ztratil klíček. To je palary... Tak jak to... Dobře. No, tak to jste v tomhle městě asi jedinej. Ale máte pravdu, takovej stánek, to musí být terno v každý době. Moje zec, lidi budou jíst pozad. Jedině, kdo mi pije klip, jsou tamhle ti dva důchodci. Opravdu, jak to? Víte, troufám si tvrdit, že mi jídlo je docela dob. To máte pravdu. A vy jste... Dělám pro velkou firmu, ona tedy není příliš známá, ale jestli to půjde dobře, tak za dva roky převálcujeme McDonald's. A jak se... Jmenuji se SPN, stánky Pavla Nedělého. Jo, tak... Helej, proč se ptát? Potřeboval bych ho půjčit. Ale proč nepůjčím? Klidně si ho vem. Zdravím. Co pak vy tu na něko... Řekneme mu to, Máňo. Vypadá slušně. Já myslím, že můžeme, Františku. Čekáme na Karlíka. Aha, to jsem si myslel. A to je kdo? Velitel naší hlídky, jo. A co, starý? Vidíš, hele, hele. Vidím nějakýho týpka s delšíma vlasama. Mladíka. Správně. Máňo. Víte? Na nás si... To rozhod... Na nás? To už jste... Neříkala, to bych si... Opravdu mu to... No jen mu to ukáž, když u nás tak poch... Já už snad ani nechci nic vidět. Františko, ukáž... No... Žádná protéza. František... Františko, předvedeš mu něco? Klidně. Tak do toho, fr... A teď se dívej. Můžu vám? Asi ne, já se dostal baterka, já se to snad pícnu. Máňo, mě... Nech tam ty zuby, Františku, a pojď hlí. Díky, Máňo. Říká Tomáš. A jak jste na to? No určitě, všichni, Máňo. Vy... To je... A naše... Vidím, helete se. Tyhle kovový... Tak a teď už by mohly fungovat. Tomu se říká železnej stisk. Byla tam jen moje... Nazdar, mládenče. Čau, strejdo. Hele, mládenče, co by stál ten flusbrok? Není... Všechno je... Prostě neprodám vše... A... To klidně může... Tak protekce. To poženuješ. Dělejte si, co chcete, šéfe. Doufám, mládenče, že nestřílíš... Vy jste nějaký starostlivý, šéfe. Přesně jako můj fotr. Nechtěl byste se starat o svý a odpálit? Heleďte, jak se... Jen počkej, na... Co pak to tu... Neznáš americký oči, vole? No jasně. Strejdo, začínáš ty, házej.
Vypadá to, že jsem vyhrál. No jo, už je to tak. Tak, já házím. Tak, mládeče, vypadá to, že jsi švorc. To budou mít doma radost. Šéfe, vraťte mi ty peníze. To byla jen taková legrace. Tak jo, mládeče. Je, šéfe, to je... Ne, tak ho ne. Dobře, šéfe, ale... Říká se... Laserový zam... Teď bych s tím Verkem mohl i něco trepit. Sakra, když ho ta baba umlátí. A jenom kvůli to... Strážníku, hlásím, že kousek odsud se perou dva důchodci a jeden chuligán. To je radost. Vidět opět svůj druhý domov. Dáš to koště zpátky? Já jsem... Tak tobě se snad... Je to určitě... Koště zpátky! To vypadá jako výrobní nástroj tý užvaný pani. Má to... Zdravím. Dobré. Hele, mladej, potřeboval bych zjistit, kde se na... Mluvte. Ale já to... To má být pokus o uplat... Má... Má... Hučí mi fu... To bych hrozně rád, ale... Klidně běž. No to by... Tak jo. Třeba... Já ti... Informace o... Dobrý, co pro vás můžu udělat? Myslím, že si dám hambu... Kůzecí nebo... To je úplně... Aha, a vy si vydá... Možná by... Tak toho opravdu zná. Vidím, že je to... Dobré. Si říkám...